Vážení diváci, v dalším pokračování našeho cyklu bych vám tentokrát chtěl připomenout atmosféru posledních válečných měsíců od ledna do dubna 1945. Tehdy už i obyčejným selským rozumem dalo se rozpoznat, že po Stalingradu a invazi spojenců to jde s Německem z kopce a že tisíciletá říše bude co nevidět kaput. Jediný, kdo to nevěděl, či spíše nechtěl vědět, bylo Německo, konkrétně Hitler a jeho věrní. Až dosud se jim celkem dobře dařilo zastírat pravý stav věcí. V rozhlase, v novinách, na plátnech biografů stále ještě vítězili na všech frontách, či v horším případě plánovitě ustupovali do předem připravených pozic. Ale právě z těch filmových týdeníků už bylo znát, že důsledky války začínají tvrdě doléhat na samotné Německo. Život se stěhoval pod zem, vázlo zásobování a do takzvané lidobrany byli verbováni už i staří dědkové, kteří museli přísahat, že budou bojovat do posledního muže. Vůle k životu a pracovní síla obyvatel německých měst v blízkosti západní fronty, která jsou zvlášť silně vystavena nepřátelským náletům, je nezlomena. Pod zemí pokračuje život a práce bez ohledu na nepřátelské bombardování. Také městská správa pokračuje nerušeně ve své činnosti. Elektrárna a jiné podniky jsou v plném provozu. Dokonce i noviny vycházejí přesně. Mnoho maličkostí, které patří k dennímu životu, se vyřizuje na místě. Der Appell, Textilien und Ausrüstungsgegenstände für die neu aufzustellenden Volksgrenadierdivisionen und für den Volkssturm zu spenden, hat eine spontane Wirkung im deutschen Volk ausgelöst. Mit freudiger Selbstverständlichkeit trennt sich jeder von dem nicht unbedingt Notwendigen. Atmosféru posledních měsíců té zcela už nesmyslné války nejlépe nám asi přiblíží autentické filmové týdeníky z té doby. Komentář těch snímků už ani nezastírá, že německá armáda se pouze urputně brání a ustupuje. Naši lidé, kteří odjakživa uměli číst dobře mezi řádky, museli mít z takových zpráv určitě radost. S obrovskými masami lidí a materiálů a za nasazení všech použitelných záloh zahájili bolševici velkou ofenzivu na východě. Po neobyčejně prudké přípravné palbě a za dosud největšího nasazení pancéřů útočí sovětské divize podporované silnými svazy letectva proti německé frontě. Všude narážejí na nepřetržitou palbu všech německých zbraní. Protiletadlové i protipancéřové dělostřelectvo a protipancéřové zbraně pro boj zblízka řádí mocně mezi pancéřovými kolosy.
V krytech a zákopech očekává nepřítele německý granátník vyzbrojený všemi zbraněmi. V prvních 5 dnech ofenzivy bylo zničeno více než 1000 nepřátelských pancéřů. Hromadné nasazení německých vrhačů. Jako na vlnolami narážejí všude sovětské masy na německé pancéře a svazy pěchoty. Ve městech a vesnicích zuří nejtěžší pouliční boje. O každý dům, o každý lesní úsek se rozhořčeně zápolí. Fronta vzplála v šíři tisíce kilometrů. Sovětského letectva a dělostřelectva se převál přes granátníky, kteří čekají v připravených záchytných pozicích. Sovětským hromadným náporem z východu nadešla také hodina zkoušky pro německou lidobranu. Oděvní a muniční skladiště se otevřela. Většina mužů jsou vojáci z první světové války. To, co z moderního vedení války ještě neznali, naučili se v posledních měsících. Frankfurt-Kostřín. Důležitým bočním pilířem na střední obře je Frankfurt. Kolem uprchlíků proudí jednotky divizí lidových granátníků a lidobrany. Mužové lidobrany jsou vyzbrojováni nejmodernějšími zbraněmi. Jednotky přejímají útočné pušky a goliáše. S pancéřovou pěstí v každé ruce, tak nastupuje lidobrana na západní hráze Odry, aby bránila svůj úsek až do příchodu vojenských záloh. Nové a nové pancéřové jednotky a pěší divize nastupují, aby provždy odrazili bolševický útok na Německo a Evropu. Aby odrazili ten útok, byli na počátku roku 1945 povoláni naši především mladí muži, aby ve zmrzlé půdě vykopali hluboký příkop napříč Moravou. Něco takového samozřejmě nemohlo zastavit Rudou armádu, ale takových zoufalých a nesmyslných činů dělo se tehdy spousta, včetně toho největšího. Pokračování v už dávno prohrané válce. Několik ročníků české zemědělské mládeže bylo povoláno na hranice říše k budování zajišťovacích zákop proti bolševickému náporu. Tak také naši lidé pomáhají v odvrácení válečné litice od prahu naší domoviny.
Vedením těchto mladých mužů a péčí o ně byli pověřeni instruktoři kuratoria pro výchovu mládeže v Čechách a na Moravě. Zkušenosti poznal potřeby nasazené zemědělské mládeže a mohl přispět k ulehčení jejich tvrdé povinnosti, navštívil generální referent kuratoria dr. Toiner spolu se zástupci Svazu zemědělství a lesnictví řadu míst, kde naši lidé pracují. Pohraničních krajů severovýchodní Moravy nastoupili 10 000 českých mužů ze všech vrstev národa. V této osudové chvíli, kdy se nebezpečí bolševismu přivalilo až k hranicím naší domoviny, buduje Česká armáda práce mohutný val proti sovětskému náporu. Úkol českých zákopníků vyžaduje nejkrajnějšího vypětí sil, ale jejich práce je jen malou obětí ve srovnání s hrůzami, které by čekali celý národ, kdyby bolševický příval zaplavil i naše země. Zákopníci znají svůj úkol a proto práce postupuje rychle. Polední přestávce přiváží zásobovací kolona zákopníkům polévku, která zahřeje i nasytí. Vydatný oběd dostanou až v ubytovacích táborech po návratu z práce. Práce končí. Zákopníci pochodují do svých dočasných domovů, když splnili povinnost uloženou jim v hodině nejvyššího nebezpečí. Filmové týdeníky v té době už zdaleka nestačily reagovat na rychle se měnící situaci. A tak v posledních žurnálech z konce dubna už válečné zpravodajství zcela chybí. Posledním zajímavým vydáním je filmový týdeník uveřejněný 12. dubna, ve kterém kromě dalšího snímku o německé lidobraně byly i snímky Adolfa Hitlera. Lidé mohli tady naposledy vidět hlavního viníka všeho toho vraždění a válečných útrap. I na něm bylo dobře vidět, že konec už se blíží. Panzerfaust schießen in einer deutschen Stadt. Hier kann jeder Deutsche die Handhabung dieses vom Feind gefürchteten Panzernahbekämpfungsmittels kennenlernen. Es ist genauso einfach, wie es aussieht. Auch Frauen können diese Waffe mit Leichtigkeit bedienen. Der Führer empfängt in seinem Hauptquartier den Reichsjugendführer Axmann mit einer Abordnung von 20 Hitlerjungen, die sich bei der Verteidigung ihrer Heimat besonders bewährt haben und dafür mit Eisernen Kreuz ausgezeichnet wurden. Mit diesen 20 Jungen ist vor dem Führer symbolisch die deutsche Jugend angetreten, die als treuer Helfer unserer Soldaten und des Volkssturms mutig und unerschrocken im höchsten Einsatz steht. Der Führer lässt sich von den Jungen ihre Erlebnisse schildern. Ještě vám promítnu jeden snímek z filmového žurnálu, rovněž z dubna 1945. V té době už spousta německých měst byla dobyta,
chystal se útok na Berlín. A v téže době ve Zhořelci na polské hranici odehrálo se absurdní představení zcela mimo realitu. Jeho hlavním představitelem byl říšský ministr propagandy dr. Goebbels a jeho fanatickým publikem vojenští i civilní zástupci německého národa. Říšský ministr dr. Goebbels při návštěvě východní fronty promluvil ve Zhořelci k německým vojákům a dělníkům. Dass unsere Soldaten, wenn sie jetzt an diesem oder an jenem Teil der Ostfront zur Offensive antreten, keinen Pardon mehr kennen und keinen Pardon mehr geben. Jede Division, die jetzt schon zu kleinen Offensiven angetreten sind und in den nächsten Wochen und Monaten zu Großoffensiven antreten werden, werden in diesen Kampf hineingehen wie in einen Gottesdienst. Und wenn sie ihre Gewehre schultern und ihre Panzerfahrzeuge besteigen, dann haben sie nur ihre erschlagenen Kinder und geschändeten Frauen vor Augen. Und ein Schrei der Rache wird aus ihren Kehlen emporsteigen, vor dem der Feind erblassen wird. So wie der Führer die Krisen der Vergangenheit bewältigt hat, so wird er diese bewältigen. Er ist fest davon überzeugt. Noch vorgestern sagte er mir, ich glaube so fest daran, dass wir diese Krise bewältigen werden. Und ich glaube so fest daran, dass wenn wir unsere neuen Offensivarmeen hineinwerfen, dass wir den Feind schlagen und zurückjagen werden. Und ich glaube so fest, dass wir eines Tages den Sieg an unserer Fahnen heften werden, wie ich je in meinem Leben an etwas fest geglaubt habe. Unserem Führer Adolf Hitler, Sieg! Heil! Sieg! Heil! Sieg! Heil! Co k tomu dodat? Jistě si každý z vás učiní vlastní úsudek, a to nejenom o tom posledním snímku. Pro dnešek se loučím a příště opět se těším, na shledanou.